sníte o zahrádce, která není náročná na údržbu a přitom ji máte na dosah ruky? Takovouhle zahrádku si můžete vytvořit třeba na balkóně nebo na terase. No a proč mít balkón ověšený okrasnými rostlinami, když ovoce, zelenina a bylinky vytvoří stejně krásný dojem a přitom poslouží mnohem více? Dnes je tu se mnou odbornice z oddělení zahrady Hornbachu, paní Eva Zemanová. Dobrý den. Dobrý den. Paní Evo, jakou výhodu má takováhle malá zahrádka na balkóně? Malá zahrádka má tu výhodu, že vypěstujete vlastně skoro všechno jako na velké zahradě. Jak správně začít? Co všechno potřebujeme? Potřebujeme vhodné nádoby, které se dají použít na těch balkónech, takže jsou různý plastový, keramický nádoby, samozavlažovacím systémem, i takové vlastně záhony na vyšších nohách, podstavcích, které se dají použít. Ano, a vybrat si můžeme z různých barev, škála v Hornbachu je určitě široká, je to tak? Je to tak, veliká. Ano. Důležitou roli hraje určitě zemina. Jak ji mám správně vybrat? A zřejmě i jak hnojit? Takže existuje vhodný substrát, který už speciálně namíchaný pro rostliny na balkonu, na balkóny. A je to buď květinový substrát, zahradnický substrát. A jsou mezi nimi nějaké rozdíly? Určitě jsou to prostě už namíchané už speciálně pro určité druhy, buď pro ty drobné bobuloviny, ano. Pro ty jahodníky, pro bylinky. Ano. Takže postup je truhlík správný, je náčiní, jsme ještě neříkali, jaký náčiní ano, používat? Ano, náčiní taky jsou různé druhy malých lopatek, ano, tady máme vystavené hrabičky, různý sázecí kolíky, přesazovací, je široký sortiment. Ano, říkali jsme teda, tohle všechno máme, hnojivo, zemina, co do ní? Třeba můžu si vypěstovat jakýkoliv ovoce? Na balkony existují speciální druhy, jak ovocných stromků, jsou různý, jak vřetenovitý, odrůdy, jabloní, rybíz, vináréva, pak speciální druhy, broskví, zákrsky, tady hrušek. Bylinky vlastně tady máme taky, zeleninu, taky různé druhy. Určitě na zeleninu můžete... Takže rajčátka, prostě cokoliv, že napadne, tak si můžu vypěstovat. Určitě, nebo jsou i prostě speciální odrůdy, jak rajčat, který jsou prostě na ty balkóny. A ty sazeničky všechny můžu koupit u vás? Můžete. Máte i semínka, i sazenice, prostě ano, úplně všechno. Ano. A kdy je nejvhodnější doba vlastně to zasadit? Přímo teď je ideální doba, vlastně teďko na jaře, když se vlastně má sázet vlastně po 15. květnu, jakoby po zmrzlých, tak záleží na počasí, jak bude počasí, tak podle toho prostě zasadit. Dobře. Může to být i dřív. Ano, ano. To já si myslím, že je to celkem vyčerpávající, všechno jsme zvládli. Paní Vo, já vám velmi děkuji za rozhovor. No a myslím si, že není nic lepšího, než si naservírovat na stůl třeba vlastně vypěstované rajčátko. Mějte se krásně.